Vitinho, Maur. Jo, patička. A tohle je rána, která je prvním gólem, který střílí Inter Kadaň pod novým jménem a snižuje na 3-1. Autorem téhle pěkné, utěšené rány byl Vitinho. Nová akvizice po parádní patičce Kája pravačkou o tyčku. Slaví druhý ústecký gól dnešního zápasu. A teď ústecká lavička křičí na Martina Džudžu, ať jde střídat. Ústecká brána je prázdná, takže v ten nejhorší možný moment se Martin Džudža odhodlal ke střídání. A Kadaň se snadno vrací do vedení 6-2. Další z řady chyb v ústecké defenzivě. Tentokrát nedomluva při střídání, při rozehrávce a snadná pozice pro Vitinha, který z poloviny hřiště opět hráči to byli dospělé. Takže určitě budete připraveni, protože jsou tohle opět zajímavé. Byl nadějný náznak breaku, který ale Rapid nepotrestal. Tomáš Vobořil vystoupil a Holman si toho všiml a může jít sám na bránu ještě. Vitinho si vypomohl s klečku a teď už musí nahoru, kde je připravený Kájo, který zalepil míč a předložil ho Vitinhovi. Ten už má před sebou jenom golmana a na zadček to není úplný nějaký gólový asistent, má letos jenom jednu asistenci, ale gól už Kájo, ty jeho narážečky do dobrého prostoru jsou určitě nebezpečné, podrží jako správný pivot balón, dokáže pak přenést to těžiště hry. Vitinho trochu skrytá rána, Klímek si po... Chomutov nemá moc hráčů, kteří už mají zkušenost nejvyšší soutěží. Nepatří mezi ně ani Vitinho. Mauer. Vitinho. Ještě na palubovce zůstává. Skočil na ní jenom Žežulka. Kájo proti Vobořilovi, pomohl si s žapou a Koc musí do skluzu. Vitinho. Holman. Jaroslav Holman našel milovače Slaví. Maur. Vitinho. Jemu Doleček, Vitinho stále na balonu. Doleček mu ale nedal ani metr. Žapa. Vitinho puští na Maura. Žapa. Zrychlení na Kája, který plní roli pivota v téhle čtyřce. Kájo dloubnul zpátky na Vitinha. Žapa. Vitinho. Sloužil. Z Plzně zamířil na hostování do České Lípy, vlastně hned dvakrát i v průběhu loňské sezony. U Démonů nazbíral zkušenosti, které teď uplatňuje možná ještě o krůček výš v týmu Kadaně. Ještě šance pro domácí, ale tahle střela neprošla a teď už Novák nahání Maura s Vitinhem. V bráně je jenom Zápotoč, kde zatím zaznamenali jedinou porážku, když v původním kole padli Helasem. Ten zápas jste mohli sledovat. Do Ústí na předzápasový trénink a samozřejmě mohou svou kvalitou a zkušenostmi obohatit i svoje stávající spoluhráče v Ústí. 4 góly. Kadaň prohrávala 0-1 a vede v tuhle chvíli už 3-1.
v dresu Kadaně. Počíná si suverénně, tahle rána bude od Vitinha hodně. Vitinhova rána. Nehrozila žádná chyba, žádný rychlý protiútok, ale velké ohrožení soupeřovi branky z tohohle pokusu nebylo. Maur a tady je spousta prostoru pro Vitinha, ke kterému se dostal. Teď dostal balon do slabin a bude zapotřebí poskočit si na patách. Žapa. Tuhle ránu viděl a také zlikvidoval. Žapa. Vitinho. Představil se nám také s číslem 21 čerstvá posila pro toto utkání, kterou získala. Salák. Maur si teď našel Kája v důrazném souboji se Směřičkou. Vitinho. A Směřička, ačkoliv se dušoval, že to tak nebylo, nakonec. Lach, krok, spolupráce dvou Lukášů a Jelínek už se do ní nezačlenil. Radek Jelínek ale pokračuje v napadání Vitinha. Hodně vysunuté, to teď mají komu to ští. Vitinho. Žapa a vylhali se z toho fantasticky. Kajo, Holman ještě chtěl dát na zadní. Kylian. Vitinho. Kajo se tam trošku fackuje se Schreinerem. Vitinho. Hezky, prostrkávačka na Kaja. Vstoupil do druhé ligy v roce 2020, v sezóně 2021. 2022 už slavil postup. Vítězem druhé ligy Západ a postoupil do nejvyšší soutěže, kde se v tom se zatím domácím nedaří. Předcházel i druhé brance a směrem dopředu nebezpečí neznamená tohle, ale nebezpečí je, protože Cezar Kajo. Výhoz na Gedeona. Tam je Vitinho. Fantasticky Kajo. Holman ještě chtěl dát na zadní Vitinhovi, neprošlo to. A teď musí všichni zpátky, protože je to 3-1 v podání Chomutova. Špatná, velmi špatná přihrávka Lukáše Blacha. Ale je to nahoru dolů, futsal, který se musí líbit. Jsou na míči stále hosté. Krok. Vitinho po zblokovaném balónu. Vitinho na Saláka. Vitinho. Byl balón na Maura.